Čau čau lidi, já vás vítám u mého dalšího let's play a tentokrát jsem tu s velmi vzácným hostem, s My Make Spiritem. Čaute. A budeme spolu natáčet na serveru... Majku, jak se jmenuje? Dark Swap. Přesně tak, a já si tady začnu stavit domeček. Já jsem mu dal pár věcí, nech mě vyzerá jako žebrak. Ano, docela dost věcí, velmi nice věci. Za což, Majkovi, velice děkuji. Nemáš zač. Ještě tu máš torčky, aby jsi si mohl osvětit dom. Jo, díky. Nemáš zač. Tak. Tady trochu zvětším, začnu stavět. Bojíš se levitujících diamečov? Jo, hodně se bojím. Ale zatím jsem žádný nepotkal, takže jsem v klidu, ale... Zatím. A teď se bojíš? Počkej. Jo, celkem jo, ale... Ještě furt ne tolik, protože furt není u mě, takže... Ještě ne. Tak už se bojím hodně. Tak, tohle by mi mohlo stačit. Je nejlepší do arény. Ty budeš stavat velký dom? No. Ani ne. Nějakej takovej... dostačující mě. Aha. Tak nějak. Tak. A potom si daň ho daj rezidenciu. Jo. What? Něco mě praštilo a ubralo mi toho 3 srdíčka. Always. A zase. A teď už mi to ubralo víc srdíček. Za chvilku umřu. Ne, to není sranda. Já jsem doma. Vážně? No. Určitě. No. Vážně, jo. No jo. Počkej. To je divný. Jo, no jo, vážně, někdo je v mém domečku a baculává mě. Ne, to jsem já. Počkej, a kdo je? Aha, už vím. Homeback. Chápeš? Chápu. To je záludný. No, ale je to účinné. Dal jsi si rychlost, aby si rychlejší stával. To bych mohl. Ale je to cool. A chodiacich mrkvev sa bojíš? Ne, ty ne. To je v pohodě. A o enchantovanej? Od admina? Ne, nemám. Neboj sa. Takže, jeden mi napísal na Skype, že chceš server za SMS? A co jsi na to? Co jsi mu odepsal? Nič. Jak takhle? Nevím. Nebude to asi moc hezký, já si to zřejmě budu ještě nějak předělávat, ale... Ty budeš mať hrát? Ne, tady si dám asi skleněný bločky a... Always! A... Tak si to nechám, protože... Nevím, jeho stavení nejde. Ne! Okay. Tak ti pomůžem, keď chceš. Já ti donesím crafting. Ok, díky. Mně už dochází dřevo, takže asi půjdu nějaký natěžit. Takže nám pověď, že koliko máš odberatelů? Teďkonc mám asi 10 plus minus v téhle době. Tak potom já mám asi víc. Já mám 19 alebo tak. Zřejmě tohle video ještě dám dneska na YouTube, takže 9, 10. Jo, a dal jsem ti mimochodom do toho tvojho akože jakéby hradu, crafting. Díky. A ti donesím aj pec, keď chceš. Dobře, to by se hodilo, díky. No. Koliko? Jednu, dvě, to stačí. Dám ti 3. Dobře. Ty jsi počul ten vtip, že
Ide žaba s ponožkou na hlave ku doktorovi. A hovor... Tu máš PC. Jo, dík. A hovorí mu... Nie, doktor sa jej pýta. Čo sa ti stalo, žabička? A žaba hovorí... ruky hore, toto je prepadenie. Chápeš? Jo, jo, chápu. To je dobrý. Ještě si udělám čestku. Mimochodom, potom, keď bude stěhat, ti vyrobím a jelich si jedu. Že bych napálil třeba Evelse ode mě? No. To bych mohl. Alebo hocikoho. Alebo... Čo len budeš chtieť, lebo ja mám dosť materiálu na tieto, ony, elixíry. Ja mám už jednu plnú čestku elixírmi, takže... A to sú skoro samé neviditeľnosti a a rýchlosti. Ja mám okamžité uzdravenie, sílu, ohňo, zdornosť, rýchlosť, neviditeľnosť a normálne. Jak dlho tu hráš? Ja? Mesiac. To je dobrý, my zrovna jsme hledali nějaký dobrý server a tenhle se zdá být docela v pohodě, takže tady asi budeme i hrát. A budu tady hrát i tvoji kamoši? Albo budu tu hrát i tvoji kamoši? Asi zřejmě, jo. Jo. Asi zřejmě určitě. Asi zřejmě určitě. Jo. Tak budu se ti hodit schody. Pozriš sa dole. Jibí. A keď chceš, tak tu máš aj stone. Keby sa... Díky. No možná bych se mohl... Ne, počkej, já jsem přece trochu natěžím toho. Ne, dojdu si pro lopátku. Vyrobím ti postel? To bys mohl, to bys byl hodný. Z růžovej vlny, nebo červený, nebo žlutý, nebo... bílý. A je to ve finále nějaký rozdíl? Ne. Tak to je jedno. Tak. Z růžový. To je přece tak růžový. Ne. Na těba nebude mínět růžovou. Prepáč. No dobře pro tentokrát, ale... Příště už. Vidím těba žlutou hnačkou. Pardon. A přece len, neboj sa, bude to vlna. Zo srdca. Vlna ako vlna. Tak. Tohle. Už. Ne. A mimochodom je teraz event. Jak se tam přihlásit? Počkej, já mám... Idem na event podvádzať. Jak si tam dá dostat lomítko event, něco? Ne, Warpská kajda. Teraz písal. Kajda. Ujel, yeah, jsem tam. A já tam idem po 20. Víš jako? Snad. Zvládnu. Op. Jo. Ne. Víš jako tam idem já po 20? Po 20? Po 20. Jako to je jakože že porušování pravidel, no. Jo, takhle. A jak budeš porušovat pravidla? No, prostě... Mám enderperly, víš. A... Jo, počkej, takže lomítko, back. A jsem neviditelný, takže asi tak. Back? Ne, počkej, oni by mě viděli. Oni třeba jdu stavit domeček. Oh my god. Už jsi vyhrál? Ne, ale jeden tu je predo mnou a já ho zvalím so sender perlami. Ty kokso, admin okolo mňa prešiel, ale já jsem neviditelný, takže nevidím ani menovku. To je docela dobrý. Jenom jestli pak nebudu koukat na tohle video, to by bylo špatný. Jeden admin na to pozera. To mi teraz buklo, hej. Ale ty to vlastně nevidíš, takže... Možná, že klamem. Já myslím, že klameš. Já klamu. Hej, fakt.
Fakt klamu. Klamem, pretože ja nie som taký. Ja som postivý človek. Přesne, přesne. Ktorý dostáva veci. A kedy si používal X-ray a bol lama. Přesne, přesne. Ale to bolo staré časy. Přesne, přesne. Ty brďo, ty si dobrý rýchly staviteľ. Ani ne. Ja som prerábal svoj dom trikrát. Najprv bol z dreva, potom som z pieskovca. No, najprv z dreva, potom zo sandstone a teraz je som z nether. Nether. A zamestnaj sa asi zrobu resku. Čiže? Že zamestnaj sa asi zrobu resku. A vojs, ja som nemladí. Ja som na tom evente. A padám tam. Čemu sekerku, to se hodí. No, ten friendly, tak ten pozera na moje videa. Admin friendly? Je to hodnej admin? Je to hlavný admin friendly. Pozera, jak napíše do chatu. Pozera z ST moje videa. A pozera, čo napíše. Či áno, alebo ne. Pozera ešte moje videa. A čo napíše? Keď mám čas, tak je. No? Á, výborne. Aue, zase nieco fláklo, zase nieco neviditeľného. Čiže ty tady není? Nejakej? Chuj. Ja idem do svojej farmy. A tu idem ju sklidiť. Troška to bude asi trapas, lebo prišli mi rodičia. To nevadí. Porušenie pravidel eventu. Tie jedna byl dočasne zabanovan. Ja som minule dostal ban na 5 minút. A ako v pohode som to zobral, že však moja vina, vieš. To ja som teď dostal na serveru, na ktorým sme natáčeli, som dostal úplnej ban. Byli pekne. Perma? Jo. Aha. Hele, byl to jejich problém, neměli mi dávat operátora. Já za to nemám. Chceš vidět moju... chceš vidět moju farmu? Na co? Jo, chci. Tak pojď ku tomu druhému domu, čo je vedle mojho. A teraz se otvorily dvere. A choď tam. Počkaj, nemáš povole... Ježiš, to není moja... Reska, jak se pozri, no. Budu se koukat takhle přes dveře. Pěkná farmička. Taková útulná. Lebo ja tu mám všetko povolené, ale nie je to moja reska. Pozri, mrkva. Ber si. Díky. A tu máš aj sugarcane. Bude sa ti hodiť. Díky. Aj obilie. Díky. Som zvedavý, čo budú písať tvoji fanúškovia do komentárov. Že vlastne... Či mám sos... jak ťa mám volať? Fritolík. Sos Fritolíkom natáčať, ako on má so mnou, alebo či nie. Toto mu hlavne napíšte, ne? Jo, přesne. Tak, ja si tady ešte nejak udělám podlahu, ale ešte neviem jak. Musí to byť nejak epický. Musím mu lopatu tady. Vieš, čo je husté? Že keď množíš napríklad slepice alebo nejaké zviera, tak za to dostávaš XP. Jo, to som si všiml, to a neviem, od jaký je to ani verze. Ale viem, že to je. Tak je to asi na 1.6, ne? Alebo na 1.7. Zrejme nejak tak. Poč. Keď uvidíš behať také zlaté topanky, to som ja, hej. Ja už ťa vidím.
Pozeral si Majnuj, čo tam Gordon alebo kto mal dia enchantované toto panky a išiel do Ender trapky. Jo, a Ender Dragon je respawnutý, idem ho zabiť, i keď ma tam zabijú, to nevadí. Ja tam prídem až furt na konci, poberem XPčka, rýchle dám home a mám XP. Tak. Chytralý. Barb End. Ja som v Ende. A mimochodom akurát, o, veci v Ende. Zadarmo, ďakujem. Zadarmo veci, kto by nebral. Přesně. Dám ti jich. Všetko, čo on mal, hej. Dobrá. Tak. Lebo já bych s tými takhle umrel, takže. Díky. No, víš, čo je výhoda, že já jsem neviditelný. A jsem vende a mám ender perličky. O, a do Ender Draka si nikdo nezačne. Joj, ale Ender Drak ma vidí. On ma odhalí. Hajzel. Jsem zkoušel zabít neviditelný toho. Vintra, ale taky mě odhalil. Jak není dřevo? A tady. Aha, takže už ho takto zabíja, tak vidím. Ty filmen 7 dávaj veci. Ej, tu je nejaký diamantový, ja ho zabijem, ale on si ma nevšimne. Ako sa volá? Volá sa Filip 1238. Hahaha, on si ma nevšimol, to je cool. To je aké cool byť neviditeľný. Už to zavil? Už? Ne. Už? Ne, zabijám ho s boxami. Ale to musím tak tajne, vieš. Sa nedá. O, oh, endermani idú po ňom. Ty brďo, oh. Ja ho tiež killujem. Dobre. Dobre ja, akurát, že mi to seklo. Dobre ja. Ne? Takže teraz môžem sa odpojiť. Alebo dať warp end. Počkaj. Och, však mám dva srdiečka. Až... Ty brďo, ja som tak zle prezradený, že ja mám proste šíp v ramene a som neviditeľný. No predstav si to. No nie dobrý. Tak to nie, lebo ja keby ma videli. Ale vieš čo je husté? Vieš, ako sa dá dobre podvádzať na evente, daj si neviditeľnosť, zober Ender Pearly a už. A, lebo ti nevidia meno, chápeš? Jo. Takhle sme na jednom serveru zničili spawn. Trochu. No, my ho upravili, nezničili. Ta lava sa tam výjímala. Jak to killuje? Jak ich killujem? Ja mám 2 HP a ich killujem jak... No. Nech ho zabije, zoberem veci a potom idem preč. Jak ho killujem? Pre boha. Oh. Jak mu nadávam. O, jak doň ho ide, jak doň ho ide. Tak som mu dal. Som dobrý. Borec nakoniec. On ma už vidí? On ma asi už vidí. Ale ja sa ešte nevidím. Oh! Dick! A obidva ja sa nemôžu... Au. Mňa zabil Ender Dragon. To je zlý újo. A furt ho tam zabíjej? Hej. Idem si pre Ender Pearly a idem tam. Zas. No, pozriem sa najprv na tvoj dom, ako si si ho už vylepšil. No, zatím moc ne. Zrobil si si už residenciu? No, ešte ne.
Jak vidím, víš, co je to, co privátem? Vím, ale nějak mi tam nešlo dát ta cedulka. To není cedulka. Cedulka se nedává. Napíšeš lomitko, co priváte a buchneš do toho, co chceš loknout. Jsem to... Jo, dobře. Jsem to ještě na jednom serveru dělal právě s cedulkou, že jsi dal na tu čestku jenom cedulku a... Co to? Ty mě vidíš, Novka? Já tě vidím. Počkaj. Aha, dobré, sorry. Ty jsi byl naťažit iron. Mhm. Pre mňa. Ne, já mám 4 stáky, takže... Pojď. Tak. Tak. Šupky. Pojďte zkusit, jestli už to mám zamčený. Počkaj, to si mám zamknuté už. Počkaj, to je jako fakt? No. Mimochodom, už to nezakončíme, alebo? Asi jo. Už nemám ani tak čo robiť. Přesně, už se nudíme. Tak, já se s váma rozloučím. Počkaj, stoj. Já chcem být pri tebe. Dobře, počkaj, oddálím. Počkaj, já jdem tak vedle těba. Tak. Takže my už se s váma rozloučíme. A možná asi určitě natočíme spolu ještě další videa, takže ahoj. Čau.